Magnesia Litera, nominace. Edward St. Aubyn, Patrick Melrose. Z angličtiny přeložil Ladislav Nať. Titulního hrdinu v dětství zneužil otec a mladý aristokrat se s touto zkušeností v dalších letech jen obtížně vyrovnává. Jeho drogové a alkoholové eskapády autor líčí suchým ironickým stylem, plným jedovatého a cynického humoru, který se Ladislavu Naďovi podařilo do češtiny převést ve všech jeho odstínech. Zda kniha vyhraje, sledujte na ČT Art.